Milí přátelé, i 1. října je s vámi Český rozhlas Tři Vltava, který v tuto chvíli otevírá dveře etické knihovny. Dnes je v ní nachystán text starého zákona o moudrosti života. Z překladu Josefa Hegra připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sumr. moudrost Zdar člověku, který nalezl moudrost Člověku, který si rozvahu zjednal Lepší je zjednat ji, než získat stříbro Osvojit si ji, lepší než zlato Jest nežli korály drahocenější Nevyrovná se jí žádný z tvých skvostů v pravici její jest života, délka, bohatství a sláva. V levici její. Cesty její jsou rostomilé cesty. Všecky její stezky jsou požehnání. Těm, již ji uchopí, jest života stromem. Ti, kdo ji třímají, jsou plní štěstí. Poctivci jenom osadí zemi, jen bez úhoní zůstanou na ní. Ničema bude se země zahlazen, z bude vyrván z ní zrádce. Střes více srdce své, než co jest střežiti. Života zdroje z něho vyvěrají. Prolhanost jazyka od sebe zavrhuj, odhazuj od svých rtů nepoctivost. Dej, aby oči tvé hleděly přímo vpřed. Víčka tvá mířila rovně před tebe. Urovnávej si pro nohu svou pěšinu, ať kde která stezka tvá přímý má směr. Neuchyluj se napravo ni nalevo. Od zločinu zadržuj nohu svoji. Rodiče, Otce svého synu cti slovem i skutkem, aby na tě přišlo jeho požehnání. Otcovo požehnání podpírá domy dětí, ze základu je vyvrací matčina kledba. Nehledej čest v pohaně svého otce, v otcově hanbě před čest pro tebe není. Člověkova čest plyne Zectí jeho otce. Potupená matka je na hanbu dětem. Ujmi se svého otce synu ze Starnely, a nezarmucuj ho, dokud je naživu. Měj strpení, slábne -li mu rozum a nepohrdej jím i sa v plné své síle. Soucit s otcem se ti nezapomene nikdy, a připočítá se ti to za tvé hříchy. Vzpomene se na to za tvého utrpení, jak teplo zajinovatky to odklidí tvé hříchy. Kdo opouští otce, jako by se Bohu rouhal, a pánem jest proklet, kdo trápí svou matku. Z celého srdce cti svého otce, na matčiny bolesti nezapomínej. Pomni, že jim děkuješ za svoje byti. Co jim můžeš dát ti za to, co ti dali? Tomu, kdo proklíná otce a matku, uhasí lampa za husté tmy. Oko, které se posmívá otci a stařičkou matkou pohrdá, vyklovají havrani u potoka, a orlova mláďata vyžarou. Nespílej starému člověku, neboť i my zestárneme. Neměj starosti z mrtvého, pomni, že zemřeme všichni. Přátelství Zjednáváš-li si přítele, zkouškou ho zjednej, nedůvěry mu rychle nevěnuj. Mnohý je přítelem časem jemu vhodným, ale nevytrvá za tvé tísně. Vzdaluj se od svých nepřátel a na přátele si dej pozor. Věrný přítel jest pevný hrad a kdo ho nalezl, nalezl poklad. Věrného přítele nelze zaplatit ti a vyvážit ti se nedá jeho cena. Věrný přítel je životní balzám. Ti ho najdou, kteří se bojí pána. Kdo se bojí pána, má přátelství pravé. Jakým je, takovým jest i jeho přítel. Opravdový přítel miluje vždycky. Přijde-li bída, bude ti bratrem. Mnohý je přítelem, aby přítelem byl jiný přilne více než lí bratrem. Starého přítele neopouštěj. Nový přítel se nedá s ním srovnat. Nový přítel jest nové víno. Popiješ ho z chutí, až zestárne. Nerozčiluj se na hříšníkovu slávu, nevíš, jaký bude jeho konec. Neměj záliby na zálibách bezbožných. Pomni, že do smrti bez trestu nebudou. Mnohomluvnost a lež. Na nespravedlivý statek se nespoléhej, neboť zadne zlosti ti nepomůže. Nevěj za každého větru. Nechoď po každé stezce. Tak jedná obojaký hříšník. Vytrvej na svém přesvědčení a jednaká budíš tvoje řeč. Mnoho řečí se bez chyby neobejde, kdo ty své zdržuje, je rozvážný muž. Kdo s pomluvou běhá, tajemství zradí, o věcí mlčí muž spolehlivý. Nesměj se nikomu máli zarmoucené srdce. Jest, kdo snižuje i kdo povyšuje. Na svého bratra lži nevymýšlej, ani příteli nic podobného nedělej. Lživých řečí se zálibou nepronášej, spolech na ně blahobytu nepřidá. Buď připraven poslouchati a odpovídej s klidem. Rozumíš-li věci, odpověz bližnímu. Neli? buď ruka tvá na ústech. Na řeči spočívá hanba i čest. Člověkův jazyk je z jeho záhuba. Nedej se nazývat ti obojakým, nestroj svým jazykem úkladů, neboť zlodějovi jest určena hanba a trpká hana obojakému muži. Kdo mluví upřímně, řekne vždy pravdu. Lež roztrušuje záludný svědek. Laskavá odpověď hněv uklidňuje. Zlosti dá v splanouti trpké slovo. Kdo dává pozor na ústa a jazyk, zachrání duši svou od neštěstí. Zapravdu pravdu bojuj až do své smrti a Bůh bude bojovat za tebe. Nekárej, dokud jsi nevyšetřil. Napřed uvažuj, pak vyčítej. Neodpovídej, dokud si nevyslechl a neskákej nikomu do řeči. Nepři se o věc, po nic není, a do soudní pse ničemu se nemíchej. Synu, nezaměstnávej se mnohými věcmi. Věnuješ-li se mnohému, nebudeš bez viny. Pát předchází píchu mužova srdce. Pokora vždycky před slávou kráčí. dobro a zlo. Běda těm již dávají zákony špatné. Písařům běda již břemena píší, by z cesty práva odstrčili chudé. Lidu mého ubohým urvali právo, by jejich kořistí vdovy se staly a aby sirotky olupovali. Co hodláte udělat v den navštívení, když neštěstí z dálky se přiblíží? Ke komu se o pomoc utečete a kde své bohatství necháte? Běda, kdo nazývá zlem dobro, zlo dobrem, tmu mění v světlo a světlo v tmu. Ve sladkost hořkost a hořkost v sladkost. Běda, kdo ve svých jen moudrý jest očích, schytralý jenom před vlastní svou tváří. Hrdinům běda při pitkách vína, udatným při lihovin míchání. Běda, kdo podplacen zlosinu svobodu dává, tomu, kdo spravedliv, odpírá právo. A tak jak oheň jenž strnisko hltá, jak seno stravuje plamene žár, tak troudem stane se kořen jejich a jejich květ se rozplyne v prach. o moudrosti života. Tak se jmenoval text ze Starého zákona, který vám nabídla etická knihovna Českého rozhlasu Tři Vltava. Z překladu Josefa Hegera připravil Václav Cibula. V režii na tůmy jsme slyšeli Josefa Somra.